Řekni to. Jo. Oteplilo se a všechno hezky dozrává. Tak, tohle je dnešní úroda ze zahrady. No a v pátek dovážím další, protože to roste před očima. Dneska budeme mít zase nějaký placky s jahodama. Prostě dietka, no. Ale takhle stačí, takhle řetičky ne. Co? To.
Já to říkala Blackbird, ale jsem se tedy